před chvílí tady byla pátá. To si měl to dolů před prázdninama. Ne. A kde mám tedy být? Asi v Kvintě. Vy nejste Kvinta? Ne. My jsme sexta, prosím. Ale já mám být v Kvintě. Prosím, to je možné. Ne, jsem zpět. Ale teď mám být matematiku tady. Nebo to se ti vrátí. Ano, vstupím to. Pozor. Která mi jde přijde? Šestá! Tady mám rozhled. Od deseti mám matematiku sestě. Jenom jít vede. Myslím, my nechceme uniknout, ale už je 11. A co mám tady od 11? To máte kvartu, pane profesore. Kvartu? Kde mám brýle? Na hlavě, prosím. A kvarta... Vy jste mi nějaký pověděl. Nejste Čužil? Ano, prosím, Čužil jméno. Tak jste tedy kvarta? Prosím, nejsme. Já si mě pamatujete smrtě. Tak jste tedy Kvinta? Nicméně i tam jsem se trval. A co je ten? Střelací! A jaký ročník? 1942. Vy jaký jste ročník? Sextaprosí! Toto letí. Musíme pracovat. Čužile? Myslím, že 11 hodin, tak máte být zdáno. Pojďte, pane profesor. Máte pravdu. Z toho bude malé! Pane profesore! Co je to tu za pekelný rámus? Zná sexta! Kde je váš pan profesor? Prosím, právě uprkl a přišel hledat svůj třídu. Ale to přece není důvod, abyste tady tak rámusili! Hodině matematiky. Když je na tělocviku, není na matematice. To je logické, ovšem. Tady mám rozhod, podívejte se. Ukažte, pane kolego, ale to je loňský rozvrh. Vracený rozvrh stále se mění. Takhle nemoučit. Myslím, že jste v této třídě. Mě budete poučovat se mě zase. Tak to na to kašku.
tím, či tím. Pletu se. No, my si jste. A nikde nikdo. Že by měl tmát na hodinu. Že by přišel ten perfektní průser, který právě teď zažil. No, to asi nedopadne takhle. Nejspíš se musím podívat ještě na rozbu, ale vůbec nehrůžu. Tak nebudu vesním, jsou tady. Arváci, arváci, já vás znám, vy vždycky něco vyvedete. No, sedněte si. Tak vidí titul knížky Ve víru vášně. Ve víru vášně. Jak se podívá?
podíváme na tu ukázku, zvážně, tady mám Petro vkročil do místnosti a v rohu u krbu viděl spanělou humanitu. Rychle ti přiskočil, objal a dlouze vášně pojíde. Dobrý se vám co vám říct? Co vy můžete vám říct o vášně? Vstaňte. Všechno. To jsem se právě bál, že všechno. Máte ještě něco pro mě? Než vás ohodnotit. Ano, prosím. Tak, prosím. Abyste mi to potom, prosím, brát. Já bych potřebovala vědět, jak to dopadne s Petrem. Jo, jak to dopadne s Petrem? No, kdybyste potřebovali vědět, jak to dopadne s Petrem. Já jsem Petr. Tak to bych se nechal uměřit, ale s Petrem nikdy. Až na konci roku, až maturity, jestli vůbec zeleváka vstoupíte. Neboli dneska hodnocení nedostatečná. Sedou. Já to zase se nalazte, máme budu latiny, pozadu. Co si řekne, prosím? Dobrý den, jsem zemský školní inspektor Karas. Chci. Thank you.
tam s panem továrníkem Krhoukem. Tak, jak je to s tím jeho chlapcem? Prý mu chcete dát dostatečnou z francouzského jazyka. Je snad tak slabý. Nebo není připraven. Paniko, ten chlapec studuje od Vrmy s vyznamenáním a vy mi teďko tvrdíte, že nemá dostatek intence. Učíte to třídě teprve měsíc, mohla jsem se zmýlit. Studuje bude ještě volán? Paniko, položím vám otázku. Je ten Krhounek skutečně tak slabý z francouzského jazyka? Krhounek není slabý z francouzského jazyka. Pane řediteli, ten chlapec se všechno naučí na paměť, ale úsud to nemá ani za vám. On není slabý z francouzského jazyka. Přece, když mu dá dostatečnou větu, až dostane do schopnosti. Paní kolegyně, nechci na vás dělat nátlak. Bůh rád, ale on není slabý z francouzského jazyka. Aničko, nešla bys dneska odpoledne? Ne. Totiž, já jenom čas. Ne, Vašku, ale dali jsme obsat svý prostě štěně. Tak ne. Co je toto za věc? Co je toto za rada? Co to tady děláte? Co to píšete? Paříž, pak už tady dejte se. No, čeština, neumím slovo přísné výsledky. Špinavé scénáry, sex time. Vidíte, já vám to říkal. Ono se ho tvůj strašit. Je tu mezi námi snad nějaký dobrovolník, který vyšel dobrovolník na kolik?
Štěstí. Má se něm to do odvahy, Jurka. Štěstí. Co je štěstí? Uška jenom stát. To není žádný přednes. Musíte rozhodovat. Meta, meta, propaganda.